Číslo 11 s největšími hity. Kiss Jižní Čechy. Music Hall Hejtman v Chlumu u Třeboně. Jediný klub, který dokáže přivést jen ty nejlepší. Jen ty nejlepší. Rytmus, jukebox, zábava. Rytmus, jukebox, zábava. Kiss Jižní Čechy. Hip-hopovej nářez Ektor a DJ Witch. Už tuto sobotu v Music Hall Hejtman v Chlumu u Třeboně. Rytmus, jukebox, zábava. Rytmus, jukebox, zábava. Kiss Jižní Čechy. Elektronická party do Tomorrowland Show. Today is a gift. 1. června v Music Hall Hejtman v Chlumu u Třeboně. Číslo 11 s největšími hity. Kiss Jižní Čechy. Nekompromisní Mike Spirit 8. června v Music Hall Hejtman v Chlumu u Třeboně. Rytmus, jukebox, zábava. Rytmus, jukebox, zábava. Kiss Jižní Čechy. A velký narozeninový mejdan s Veronou a DJem Brianem 22. června v Music Hall Hejtman v Chlumu u Třeboně.